Ale lidi, dneska je 5. Jo. Dneska je 5. Máme svátek v Česku. Zítra tuhle dobu budeme v Egyptě, Marsálam. Letíme večer, takže ještě využíváme. Ty volné chvilky a já jdu dělat hlínu, abych naplnil záhon, aby nám máma, která tady bude hlídat tenhle ten barák, aby nám zasadila rajčata, okurky a tak dál. Ještě teď jako máme takový ten strach trošku z toho letu, protože 4 hodiny v letadle o půlnoci prostě máme letět, jo. A největší sranda je, že všude čteme, že lidi nemají své zavazadla, jak by měli mít, tak teď na tom špekulujeme, jak to udělat, jo. Jak to prostě udělat, kdyby nám zabavili nějaký zavazadlo, aby jsme tam měli aspoň nějaké ty věci. Největší sranda včera byla ta, že chtějí bakšiš v Egyptě, to se dává za to, že vám třeba ustelou, uklidí pokoj a tak, ty lidi jsou na to zvyklí. A dávali nám jenom po $10 jedno dolarovky, takže je to sranda. Teď mě vlastně napadá, že těch dolarů nemáme hodně a měli bychom jít ještě do směnárny. A co je úplně největší sranda, naše děti Ládík a Samík si myslí, že jedou na Uštěk. Vůbec o tom neví. Takže jsou z toho úplně hotový a Ládíček Se posere. ten se jako fakt jako podělá, až uvidí krásný moře, uvidí ty bazény. Jo, on se teď zaměřil na cvičení, na fitko, tam je bezplatný fitko. My tady jako dole máme na baráku, jo, ale tam prostě luxusní fitko a já věřím tomu, že si to všichni užijou. Tak zatím čus. Takoví lidi, teď jsme byli ve Forůstí nad Labem, šli jsme dětem koupit nějaký norty, brýle, Ládíček potřeba bačkory, Eliášky se koupili plíny do vody, kdyby náhodou zapomněla to, že umí i čůrat, jo, aby to nehodil do vody. A najedli jsme se, já jsem teda plnej, ale Zuzanka, pardon, Zuzanka tam má teda haldy, jako jo, tam má haldy, my máme kolegu, dobrý den. Jo. A prostě nejí, je hotová, nechci se podívat ani do telefonu, úplně už mám nervy, jako jo. Hrůza teda, jako fakt je ženský hrůza, jo. Jo, poslal jsem jí pro 10 $1, jo, a přinesla mi $165, to byly 20, 10 a tak, ale nevadí. Tady je ona z toho úplně hotová, jako. No nic, takže my teď jedeme k mojí mámě pro kluky a stále možná netušící, že jedeme někam vůbec na dovolenou. Pořád doufám, že mají za to, že jedou na Úštěk, nebo do Holan, nebo do jakýkoliv českých rezortů. Co tu máme, no rezort se tomu úplně říct nedá, jako camping. Tak zatím mějte lidi, tady mám moje paní, tady Zuzanko. Jo, a těšíme se, večer poletíme, budeme dále vysílat. Stojíme před barákem, plný kufr máme. Viď, Eli? Čekáme na sedačky a frčíme na letiště. Co samé, těšíš se? Ale jo, moc se těším. Tak zase za chvilku. Takže ahoj lidi, jsme na cestě na letiště, směr z Prahy do Ostravy na Nový Úštěk. Jediná špatná informace, že na tom Úštěku je prej špatná voda a bojíme se a kluci se bojí, že nám dají špatnou jako nějakou starou špinavou chatku. Tady máme osobního řidiče, druhýho řidiče, tam vzadu je Ládíček, Zuzanka, Eliáš a Samé, čau! Takže kluci se, ahoj Eli, ahoj! Takže doufáme, že to bude příjemná cesta, plná překvapení. Takže teď jsme si udělali accept tank. Vědej tomu, my jsme si
si to, ale my letíme letadlem, který Já. nás vysadí v Biškeku a oni poletí dál. Takže to byla pravda, že jsme dělali jako... Ne, tak jim řekneme proč, že kdyby náhodou se nebo že něco stalo, tak je dobré, aby věděli, kam letíme, takže letíme do Egypta na 11 nocí. Tady kluci jsou šťastní, mají radost a Tak proto si říkal, že tam se mají rybičky. všechno, jenom ne to pořád. To nevadí. Ale je tam všechno a je tam fitko. Je tam fitko, je tam ping-pong, Fotbalek je tam všechno možné. Fotbal. A karata. Do tady to jsem to odhalil. Samé všechno. Čus lidi. Čus lidi a dobře se mějte. A dobře se spejte. Gate už máme otevřený. Tak čekáme na frontě. Eli, je tam letadlo. Takže gate už máme otevřený. Konečně jsme našli svá sedadla. Sedíme úplně zádu. Tak brzy naschle. Tak právě jsme dorazili do hotelu. A jsme se ubytovali. Je to opravdu teplo. Je to opravdu hezky. Tamhle máme, jestli ho uvidíte, manžela. Právě jdeme na snídaní, jdeme na první snídaní. Stále čekáme na pokoj. Jsme už docela unavení. Víš, Eli? Už je to fakt použít. Ale jsme za chvilku se dočkali. Takže jsme máme stůl. Si dali paru. To mají tady dobré. Tak a čekáme na zbytek rodiny a půjdeme na pláž. Tak zase pá. Tak, teď zamykáme